No tak co dodat, no, vyrovnaný zápas, hodně nahoru dolů. Mě mrzí to prodloužení, kdy jsme vlastně dostali gól a nevím, co k tomu víc říct, no. Hodně florbal, útočnej, my jsme nedali góly, který jsme potřebovali, nevyužili šance a tak to prostě dopadlo, no, to skóre. Asi jako vyrovnaný zápas podle mě, kde rozhodli přesilovky, my jsme měli tři, jestli se nepletu, nedokázali jsme si v nich pomoct a Plzeň to v závěru trošičku se štěstím v té přesilovce rozhodlo, no. Takže zaslouženě vyhráli. Dnešní zápas se mi strašně líbil, celkově od týmu jsme zamakali, už jsme potřebovali konečně vítězství, padlo to tam, myslím, že mluvím za celý tým, bylo to super, akorát myslím, že furt tam máme pár chybiček, ale ty zlepšíme. Tak dnešní zápas byly takový trochu florbalový šachy, kdy takticky jsme hráli na horodou, čekali jsme, kdy udělá soupeř chybu, soupeř první třetině byl asi aktivnější, měl určitě víc šancí, neproměnil, ve druhé se to trošku otevřelo, bylo to nahoru dolů. A ve třetí třetině jsme i trochu víc zabrali. Chtěli jsme to strhnout na vlastní stranu, což se povedlo. Teď mi trošku zpětně mrzí, že jsme to neurvali už za tři body, ale dva body docela dobrý. Takže díky soupeři za zápas.